Tady AZO 99, dneska jdeme hrát. Co divíte, co to je? Za hru je to skoro pravko, není to pravko, dá se to vydat. A jdeme hrát. Lidíčky, já jsem Máte, nebudu združovat, potom vám povím, co se stalo a tak. Lidíčky, to musíte slyšet. Pokazil se mi telefon trošičku, vybíl se, neselo se to nabíjat, mám lepší nabíjačku, se to dá nabíjat, lidíčky. Tak jdeš a skáčete a máte životy, chápete? A jdeme z tohoto jazdce u jedného youtubera slovenského, českého, to je jedno. A on to natáčel. Mě to zajímalo. Já vám to teda zatočím. Z toho bude. Víme, jak se vám to bude líbit. Vám se to bude tak líbit, možná a chvíli. Uvidím. Já se bude vám líbit. Možná ještě jedno video. Co? Co to je? Lidičky, jdeme dále. Skáčete. Skáčete. Postupně skáčete a vybíráte. Skočíte a vybíráte si sedíčka. A já jsem Máte lidíčky. Dneska je pondělí. Jdu v škole. Jdu v škole. To jsem pěkně, ne? A vám teda co tak video. Ono je zkusím ještě jedno. A to nevím. Uvidím. Rozhodně se. A možná to si ten simulátor. Možná jeden díl. A uvidím. Možná brávko a asi ne. Vidíšky. Bude záležet, jak se mi bude střel. Uvidíme lidíčky, rozhodnu se a potom vám povím. Vám napíšu. Tady je zomrel, ne? Ještě možná jedna hra, možná to budu končit určitě, a je to dost dlouhé video. Já nevím, lidičky, toto nebudu stříhat, toto z tohoto možná spravím stream a dám to, ne? A z tohoto natočím na video o stream dívčí.
Jdeme dále. Lidičky. Vás to bude bavit, možná natasím ještě ten dužčí. Něco dužčí. Uvidím. Já se rozhodnu. Mě to baví. A nevím, lidičky, jak se vám to bude líbit. Je to dobrá hudba. Je to dobrá hudba. Ukončuju vám to, čau.